Do detailu vykreslené obrazy budov s apokalyptickým charakterem, zakódované písmo nebo neonová světla zasazená do pláten. Taková díla teď hostí galerie Villa Pelé v Praze 6. Svá nevšední díla tady totiž prezentuje jeden z nejvýraznějších umělců české graffiti scény, Michal Škapa. Ne každému umělci dáváme takový prostor jako Michalovi. Michal vlastně naprosto dobil galerie Villa Pelé a jeho díla jsou ve všech prostorách, včetně venkovních instalací, což je takový průlom, protože jsme dokonce okupovali i veřejný prostor v tom dobrém slova smyslu. Výstava představuje dvě hlavní roviny tvorby tohoto umělce. Jednou z nich je například písmová linka, do které Škapa kóduje nejrůznější vzkazy. Těmi jsou nejčastěji texty z umělcových oblíbených skladeb. Tak tady na tom obraze je věta, hrálo tam country a jemu se to nevylíbilo. Je to teda v angličtině. Takže tady vlastně například je tohle obrazu si můžeme ukázat, jak ta abeceda funguje. Tady mám třeba ze začátku T, H, E. Tady je třeba to téčko, který se tady opakuje, takže člověk vlastně, když má ten klíč, dostatek času a trpělivosti, jak si to pak může rozkódovat. Ve druhém patře galerie pak umělec představuje komplikovanější malby městských struktur. Návštěvníci se tak mohou zahledět do detailů nejrůznějších smyšlených měst. Součástí výstavy jsou také mnohovrstevné obrazy s neonovými světly. Tyhle si konkrétně vycházejí z mých koláží. Přes ty koláže je vlastně ještě další vrstva písma, skrz ty je vidět právě do tady těch světů. A ještě vlastně jako nadvrstvu používám právě ty neony, které jednak fungují jako taková kreslící linka a jednak vlastně tím svým světlem jsou schopný jako přebarovat ten obraz za různých světelných podmínek. Výstava Babylon v pražské galerii Villa Pelé potrvá až do 27. ledna příštího roku. Zájemci mohou výstavu navštěvovat vždy od úterý do neděle mezi 13. a 18. hodinou odpoledne.